Jsem velmi rád, že v sobotu, kdy řada z nás by mohla mít třeba nějaký rodinný program, tak jste sem přijeli se bavit o ekonomických otázkách. Ekonomická témata jsou pro Piráty velmi důležitá, ostatně je to vidět i na naší práci ve sněmovně. Česká republika musí přijmout tu výzvu celosvětové změny, aby jsme skutečně měli šanci dohnat nejen v platech, ale i v kvalitě naší ekonomiky a naší společnosti Německo, Rakousko a státy, které by nám mohly být vzorem. Přes stát proteče obrovské množství prostředků. Je to největší a nejdůležitější ekonomický aktér v České republice. A právě ekonomická politika rozhoduje v důsledku i o blahobytu lidí v České republice. Jako Piráti navrhujeme razantní snížení zdanění práce. A já jsem přesvědčen, že dokážeme snížit zdanění práce o 20 000 korun pro zaměstnance s průměrným příjmem. A tento návrh tady dnes představuji. Stát většinou, když něco hodně daní, tak to dělá proto, že chce odradit lidi od toho, aby to dělali. Myslím si, že nejsme národ workoholiků, který by bylo potřeba za to, že pracují, trestat daněma přesahujícíma 40%. Já vám chci poděkovat za váš čas. Hezký den.